jsem Xerogavias a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát, jak jsem slíbil, bude to komentovaný replay s devítkovým francouzským rádoby těžkým tankem AMX 5120. A to konkrétně na mapě Vinice. Je to z dost příznivého matchmakingu, kdy, no, příznivého, byly i nějaký desítky, což je pro tento stroj paradoxně dobře, jelikož má tak výkonný ten zásobník, že v desítkách se vůbec nestratí a naopak je tam víc damage pro vás. Takže jsem se nal tady klasicky na pozici na mid, kde bych jsem doufal, že budu mít rány tam, kam jsem mířil, tanku, který budu přijíždět na levý flank, jako je teďka tamhle ten tank. Tady se hnedka objevila nepřátelská 520. Kdybych měl depresi, kdybych tam měl 5B, tak mu dám ránu, nicméně jsem tu depresi neměl a on mi teda dal vstupní ránu s tím, že já jsem mu ji neoplatil. Takže mám pořád plný zásobník a přesouvám se. Tady krásně vidíte pohyblivost toho stroje, která je opravdu velmi, velmi dobrá. Tento stroj jezdí 50 km v hodině s velmi výkonným motorem a takřka 20 koní na tunu, což je docela dost brutální na těžký tank. S tím, že nemá vůbec žádný pancíř. Takže to je opravdu jenom takový velký metko s hodně HPčkama a velmi, velmi brutálním zásobníkem. Objevila se tady 140 a jsem jí dal ránu. A tady jsem chtěl na hečko do boku věže grilla, bohužel to jedno misnulo na takhle blízko, ale druhý jsem už dal. Nicméně škoda, připravil jsem za opět se damage a teďka přibím. Už nám chcípl první tank, už nám chcípla první naše T-54 a začínají nás tady okupovat nepřátelský tanky v podobě T-520 nepřátelský a tady 140 pod náma a ještě tam přede mnou je Waffle. Teďka budu dobíjet zásobník, nebo už budu mít dobyto zásobník a budu sypat tu 520. On mi dá taky ránu, dá mi munici a to není určitě dobře, tenhle stroj chytá hodně munici do boku. Teďka už jen koukám, že vystřelil, tak jsem mu taky hnedka jednu ránu poslal a vypadá to, že přebíjí. Nedal si pozor, byl vidět, jak jsem mu dal ještě třetí ránu a nyní přebíjím. Tento stroj přebíjí ten zásadní takový 25 sekund, což je dost, ale ten zásobník je zase velmi výkonný. Vidíte, že doteď to bylo 4v7, nicméně ta Waffle krásně smahala toho nepřátelského grilla. A nepřátelská Waffle teďka dělá tady YOLO na tu naši Waffle. Tím, že já nabím hečko a dávám jí teda ránu s tím, že naše Waffle doráží nepřátelskou 520 a nyní to je 2v5. Já přebím zásobník, co si mě dinglo a tento stroj velmi rychle couvá 20 km za hodinu, tak jsem měl tady možnost odcouvat si. Waffle zabíjí další tank, má teda druhý kill. Zatím jediný 2 killy té bitvy, ne, jediný 3 killy té bitvy, už má vlastně 3 killy. No a nyní dostala ránu, ta Waffle, a nebude to trvat dlouho a zemře. Já teďka, jelikož tento stroj je opravdu hodně pohyblivý, tak budu mít možnost po zabití této Waffle ujet do bezpečnější pozice, protože tady svítím a já potřebuji využít té pohyblivosti a zahrát to, dá se říct, na dohled, na výhodu překvapení toho zásobníku. Teďka tady trochu nechávám tu Waffle na holičkách, ale já jí nemůžu už nějak moc pomoct, ona je daleko, je ve špatné pozici na otevřeném prostranství a s tím já nemůžu nic moc dělat. Takže odjíždím, Waffle tady píše pomoc ještě a pak mi bude nadávat, když umře samozřejmě, že jo, protože já jsem ten špatný. No a teďka ta Waffle teda zhyne. Já mám teda 2 rány v zásobníku, měl bych si už teďka přebít. Určitě jsem si měl už dávno přebít, nevím, proč jsem to ještě neudělal. Nespomínám si, teďka umře ta Waffle a spotla se tady NMASka M103, kterou jsem v kousíček nestihl. Mám pořád ty 2 rány v zásobníku, fakt nevím, proč jsem si nepřebil, kdybych potkal třeba tu Waffle, jednu z těch tortoisů a měl by víc než třeba 900 HPček, teďka píše Jube, takže za A to píše anglicky špatně a za B já jsem ten špatný, že jo? Tak bych tu tortinu třeba nevypnul. Takže teď máme jenom 700 damage na zásobník, což není úplně mnoho. Tady koukám opatrně, jestli tam nebude ta M103, abych se jí zbavil. Nicméně spotnu tu jednu z těch tortin. Ta M103 teda hloupě vyjede, no hloupě, on to asi udělal docela chytře, dal mi ránu, odvedl svoji práci, nicméně já jsem za to zabil.
Takže nyní to je já, pohyblivá 52 000 se zásobníkem proti dvěma tortoisům. S tím, že jsem zhruba ve třetině dobíjení zásobníku. Tortoise vidím, že se šine přes most, tím pádem mu to bude ještě chvilku trvat. Tak dobím zásobník a najíždím si do pozice vedle tohohle domu, kde na ní budu most ještě relativně z boku. Nicméně jsem to trochu špatně odhad a on už se tady na mě bude valit, nicméně on panikařil, misnul a já jsem si ho tady dal. Přebím zásobník a nyní vím, že se můžu od té nepřátelské tortoise nechat trefit ještě klidně dva, jakože jednou, na druhou ránu by mě teda zabala, mám ještě jednu ránu. Přebím a přemýšlím, kde může ta tortina být, jak jsem se tady na doporučení toho našeho spojence vydal do toho města. Nicméně tu wafli teďka tady spotnu na mém pravoboku. A tady jsem se zastavil, udělal jsem chybu, mohl mě smáhnout héčkem, nicméně on spanikařil. Tím pádem jsem si mohl v klidu doměřit a dát do něj dvě rány. Takže to byla tato bitva, průběhově docela zajímavá a s tímto strojem není problém tyto bitvy vyhrávat právě díky tomu zásobníku. Takže Mko, válečník, Kolobanov, 1342 base expu, 4135 damage. I nějaký ten kreditos jsem viděl, což se vždycky hodí. A efektivita 13, 12, 12, to je přesn a celkově to asi tím, že s tím zásobníkem se musí hrát na tu efektivitu, tím pádem trefovat a penetrovat. Tak jo, takže to by byla tato bitva. Pokud se vám líbila, můžete ji ohodnotit lajkem. Na obrazovce máte odkazy na další videa, ať už to jsou například recenze předchozích strojů nebo nějaký další povedený replay, například s tímto strojem, tak můžete kliknout, rovněž můžete kliknout doprostřed na tlačítko odebírat můj kanál, pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby, moc mě tím podpoříte. Ještě jednou vám teda poděkuju za shlédnutí a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.